Lidi, vítejte u dalšího videa a dneska to video bude salto, jestli mě dobře vidíte. Já to zatím stopnu. Čas. Už jsem tady, nastavil jsem to, abyste mě viděli, jak skáču. Vidíte mě? Tam jsem, dobrý, a jdem na to. Ty pičo. Jo, první lekce byla debilní, jako vždycky. A teďka druhá lekce, druhá lekce, ta není zase tak debilní. Tak, to je kotou, ale jsem nějak mokrej, já za to nemůžu, musím tady rozpustřit deku, aby to víc nebolelo. A já to přesunu někam jinam, abyste mě viděli líp. Jestli mě teda vidíte. Vidíte mě? Jo? Dobrý, vidíte. Já už se tady šutnu a jdem na to. Tohle je blbý salto. Jak viděli jste debilní salto. Jak schodit telefon. Po druhá lekce je, jak udělat salto. Pravý. To je pravý salto. A teď třetí vládu. Pozadu asi nedám, co? Pozadu to salto, tak se prohnete. To nedám. Ale dávám se popředu, zkusím popředu na nohy. Teď jsem si dal na hlavu. A odebírejte limes, a pak ještě limes odebírejte asi Tomáš Vala taky, ale jmenuje se Tomáš Hraje. Už se přejmenoval, takže až někdy se přejmenuje, takže až byste chtěli, tak já vám to napíšu do komentářů, jak se to prostě píše. No, jo, a prostě tohle bude nějaký třeba 10 minut dlouhý video, ne, nějak 5-6 minut. No a chtěl bych vám oznámit, že mám prasklý displej, jo. Je to fakt hnusný. Nevím, jestli budu vydávat videa. Pak se omlouvám, že nebudu vydávat. Fakt se omlouvám. Když mi to nevydá, no tak se fakt omlouvám za to, že mi to nejde a jdem dělat ty salta. Nebo si vyměním ještě displej. Slyšíte mě? Kdybyste náhodou měli, dejte like. Jo? Ale pokud se vám toto video líbilo, tak dejte like, palec nahoru, a když se vám nelíbilo, dejte palec dolů. Ale teďka jdem dát ty salta. A on se, a mám pustit k tomu nějakou písničku. Tak já k tomu pustím nějakou písničku, jo? Takže zatím čus, pustím tam jenom písničku, jo? Tak a jdem na to. Počkejte. That fortress, all we need is just a bit of luck to not afford this running low. We can't afford this. Just the last time a group of creepers came out over then chased us all out of here. A spider army dropped down from the roof into our hair, ran back to fresh air. This ain't your land, you're gonna get back, so you know when you plan to go. When you're digging, you better listen.
monster trap so all the zombies will ignore us. We built the city block by block and we don't welcome tourists, but they still come looking for us. Like a son of hell, we built a portal to the nether, lava everywhere. Zombie pigs and gas flying all around, so tread with care. Best you craft some armor and exchange that for the clothes you wear while you're under here. Lava flowing, those legs are glowing down below. Should probably go. Look, you're ready, your arms are steady. Grab your bow, shoot they don't blow. Run away now 'cause you missed your Počkejte chvíli. Zatím čas.